Takže čau lidi, zdraví vás k průběhu dalšího videa. Dneska budeme hrát hru samozřejmě Shakes and Fidget a uděláme si takový normální let's play a jenom tadyhle jsem dneska zapracoval na grafice mýho kanálu, takže doufám, že se vám aspoň trošku líbí. Jinak, no tak, dobrá, tak všechno k tomu kanálu. No a rovnou se vrhneme tady na 14. Už mám teda všechno dodělaný, ale tak můžeme se podívat do arény. Tady jsme pátý momentálně a zkusíme teda Dufaka, protože se nám usídlil na první místo. No to se mi moc nelíbí. Ale se s tím moc nic neudělám. Tak já do něj hodím ještě jednu hubku. Sakra, ho nedám. Ještě jednou. Tak toho asi nedám, bohužel, tak se podívám. Kouzelná víla Indra, tak se ukáž vílo. Škoda, kousíček. Ta nevadí, příště snad padne. Ještě můžeme zkusit, nebo to ne, tady máme vlastně toho lučišníka, to já zkoušet nebudu, já ho nebudu trápit. Takže tady se podíváme do obchudku. Obratnost 1082. To asi ne, to je jenom k ničemu, 540, to je jenom taky k ničemu. Tak, tady jsme na S15. Vy mi pořád říkáte, abych tady šel do věže, ale tak já vám ukážu teda, jak vypadá moje věž. Tak, tady to je taky pro kouzelníka, jak si to můžeme prodat. Tak se tady podíváme do věže. No a uvidíme, jestli jste mi radili dobře, anebo jestli prostě ho nedám, takže to je první, druhý, třetí, ale já ho asi dám. Tak ukaž se, pane koláčku. No tak možná, že ho dám, ano. Kdybych dal ještě jednu kritika, ale jo, padl. Takže ještě dostáváme Epic Gun. Tak tu máme tadyhle. 1045, 344, já to koupím, to je jedno. A já mám teda jenom dvě hubičky, ale takže do toho dalšího asi nepůjdu. No tak můžeme to zkusit. Je to poněvadž jedno. Tak, ukaž se, zelená víla chlastilka. Tak, abych ji mohl dát. A no. No bude to těsný, jestli dám. Musel bych dát, jo, super, kritik. Jo, tak to dám. Tak, super, takže nám padlo tadyhle krásně. Druhá věž, ale tu třetí obličku už tam dát nebudu, protože bych ji asi nedal. Tak, ty máme na sílu, takže krásně další epik. A já si ještě vylepším. Na jako 203. První, druhý. Aha, už mi došly zlaťáky, tak to nevadí. Tak, uděláme se na 14 ještě. Teď jsem si všiml, že mi došel elík. Takže ho vytočíme. Tak, inteligenci kupujeme. Tak, neželty to kupovat nebudu ještě. Ta ona mi ta výdrž asi nespadne. Jak to tak vypadá. Obratnost, obratnost. A elík za goldy, jenom to se hodí. Síla, štěstí, no. Já snad koupím jenom malé, ne, už konečně spadla. Tak, super. Elíky má, ježišmarja, já jsem zapomněl, že... Já nejsem kouzelník. No, jo, za chvíli máme. No, mám potřeba něco v myce, tak. Já to teda přerušovat nebudu, ale... No, to je v pohodě. Tady líky máme na S17. Tak já se podívám do obchodu, tam jsem ještě dneska nebyl. Výdrž 109. Tam je k ničemu, výdrž 123. To koupím. Brnko, štěstí 230 k ničemu, 107. Obratnost 115, 115, takže to obojí koupíme. Takhle a takhle. Tam to můžu prodat zase. A potom nám tady luk, ten je k ničemu, a tady to je taky k ničemu. Tak, ještě včera obchodu. To je
Krásně, líky nám tady padly, výdrž to má s tom, že vlastně prodat. Ještě jeden. To už bude asi všechno, ještě tady. Krás. A ještě jeden na obratnost, to se hodí. Líku není nikdy dost. Takže já si je tady naházím. A já si asi budu šetřit, takže koupím mi tady ten. Tak, tady máme. Tak počkej, asi jednou dojdu zavřít dveře. Tak, já jsem tady. Takže v pohodě. Tak, tady nám máme jakou. Please, můžeme jít do vašeho cechu 26, sorry, to tě nevezmu. Máme tady boj proti Post, tu a Morten. Já to trošku, teda, přeskočím. Doufám, že je dáme. Tak já přeskočím na sebe. Ono vypadá to zrovna nadějně. A Foxík by je mohl zvládnout všechny. Foxík, to je náš prostě... To je bůh. To je prostě bůh. Krásně. Tak super, to by bylo. Jak pořád platí, že kdo by chtěl tady k nám do cechu, už jsme na 32. pozici. A bereme od... Vezmu vás od takového 45. levelu. Tak, tady se... Já jsem dal hlídku. Nicméně já si tady dám... Někoho... Tak, třeba z Kubuse. V podzemku si někoho dám. A level 56, toho bych měl dát. S přehledem samozřejmě, ale bez zub. Já play dva houby nebudu. Tady máme to dost. To bych... No, bude to těsný. Já jsem dostal kritika, ale krásně já dám kritika a... zkušeně vítězím. Tak, to by bylo. S27. Pardon. S27. Budu k vám. Do cechu, jasně, já tě pozvu. Tak, co to je Kalfák, ale mohl bych vám k vám 17. level. No, ještě se tady podívám, co mám, ale to vyřídím potom, nebudu to vyřídit tady. Tak, tady jsme na anglickém serveru, dostal jsem tady konečně klíč od Vecka. Takže si zrušíme tady krásně hlídku, kterou jsem dal omylem. A jo, už se nám to vremklo. Tak, štěstí, výdrž, to ne, jo, nebo jo? Jo, to bych koupit měl zrovna. Tak, tady to určitě koupím, jsem hrozně slabý. Tak, 195, já koupím tu výdrž, inteligence, to taky musím koupit. Jak vidíte, tak tady ta postava je skoro v troskách. To si nasadím. Tak, shop, štěstí 400. Síla. Ale od 82, nebo k výdrž. No já mám hezikon hrozně velkou výdrž, takže to je docela špatný. Já si tady ale koupím nějakou... nějaký obchůdek. Tak, to jsem si moc nepomohl. Ještě jeden. Inteligence. Tak, super. Zbraň nám padla na obratnost. Štěstí. Štěstí. Síla. Štěstí. Inteligence. Takže koupíme. To jo, tady to hodím do lecka vlastně. To tam můžu dát rovnou. Už máme 50 tuhy. Dungeons, takže tady nám k ničem, to už můžu rovnou prodat. Inteligence. Tady máme výdrž. 203 výdrž. To nebudu kupovat. A v tom dekon, tady máme dvoustovku, osmdesátku, stovku. Tak, mně se vyplatí tady ještě dát tu jednu hobičku do toho. Nebo ne, já tady hle zautočím na chobotničku, už bych jí měl dát. Jak jsem včera nedal, tak, nebo předevčírám, to bylo docela hodně trapný. Tak pojď padni, já jich snad nedám, ale ani teďkon.
To vůbec nevím. Tak, to je strašný, to je hodně špatný. Tak, teď jsme měli nějaký boj, takže samozřejmě výhra. Jsme druhý momentálně. S cechem Impuls. Tak, já tady někoho zautočím. Album má 53%, takže je docela slabý. Tak, jdeme na moji poslední postavu na S2. Tady nám padl Elík. Jeden. Já na ně nemám, takže super. Já prodám tady ty dvě věci. Koupím si aspoň tu inteligenci. Síla, výdrž, obratnost, inteligence. Tady máme něco. Síla, výdrž. To ne. Síla, takže to nic. 20 tisíc, asi 40. Tak, tady to můžeme spláchnout. Víte, tak jsem trošku nachcípaný, takže se omlouvám. Tak jo. To prodám. Teďka mi někam zmizela ta inteligence. Ne. Se to ještě lagne, no tak to je strašný. Jo. Tak, já se tady podívám do arénky. Dáme si tady úkol, třeba dáme si tady z Morwolf. Má docela hezký vulepik. Jak to tak vypadá? A asi mě s ním porazí. Ne, pojď. Jo. Tak, tohle bylo opravdu hodně těsný. Hodně se štěstím to bylo. Já jsem do toho dal srdíčko a hnedka to padlo. Tak, co tady? Podzemko zkusíme, ale nedáme. Tak, přátelé. Já už se s vámi pro dnešek asi rozloučím, protože už mám večeři, no už je 4:15. Tak já se s váma loučím, ohodnoťte mi video palcem a případně komentujte. A všem bych chtěl hrozně moc poděkovat za cca 2600 odběratelů a že při mě takhle stojíte. Tak se mějte a brzy zase na viděnou nebo naslyšenou.